To nemůže být taková zima. Tak, pondělí, nový týden a nová parta dorazila. Nazdár. Legenda ze Slovenska, legenda ze Jeseníku. A zítra jdeme na severní stěnu Sassolungo dát pokus. Jedna karimatka. A dvě karimatky. Yeah. Hurá! Starý kokot smolo. Zdár. Zas pičuje. Jak to? Já si právě že pochvalujem, od teraz chodím už iba s mladými koňmi a s guidemi. Guidy pekne to, víš jak, naštudujú ty prístupy, zostupy, mladý to vyleze, já ani nevím, kde jsme, prosím tě, ani nevím, jak se to volá, ty vole. Já postavíš pod stěnu, ale... Nějaký špagety lungo, nebo espresso lungo? No, já jsem si to podle kafe zapamätal, ale... Láte lungo, či jak se to volá. Tak začínáme. Slunko už se dere. Začíná lezení, končí sranda. Tady bude asi takovej trošku krux. Tak dávej bacha, a ti tam nejebnu tygra. Šalalalalalalalala. Ty má levandulová. Levandulová. A Puntě už zachází. Tady z Djury jsme vylezli. Máme na goru lezeme. A tuto na gorke spíme. Vždycky dobrá práce, technika nohou, placírka, bodlo. Perfektní šajtle. Výborná práce. Kopačky skarpa. No, perfektně odkupávání sněhu. Dělání plošiny na bivak. Je ráno, pomalu stírá rosu na kolejích. Buongiorno! Buongiorno, ragazzi! Giovanni Smolko, buongiorno! Pietro! Buongiorno! Pietro de Jeseníky, buongiorno! A odhaduju svým znaleckým okem, že to bude díra na sraní. Díra kadi díra. Díra kon leče. Díra kon leče. Pokračuj. Derek tip, ty goši. Jako tohle se mi líbí, tohle je prostě pecka. Komín, to je pecka prostě. Tak, já nevím, já dajme tomu pohled. Skýká se nám krásný pohled na Péťu s naším bivakem a čuránkama v pozadí. Krásné zátiší Dolomit. Komíník. Yes. Prekérní místo. Paráda. Je to chuj. Tak daj tu zohrievaciu. Zohrievať. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es pa darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, hey Macarena. Řeba něco? Ne. Hey Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Hey Macarena, hey. Je teplo. A ještě YMCA. Na YMCA. Je to on, jesenický démon. Je to on. Jo, tady jsme zase jednou za prcí v komíně.
jsi mi dal všecko daný? Všetko jsem ti dal. Své srdce celé jsem ti dal a ty s ním takhle si se zachoval. Ty jeden lumpe. Giovanni. Giovanni Giorgio. Giovanni Giorgio Smoleño Armani. Tudu. Žiaden štýl a žiadna flow a show iba pre kokotov. Ajajaj. Hip-hop není o peňázoch, ale o kvalite. Ty démon. Hele, a to už je poslední. Hele, posledních podle mě je 15-20 metrů a jsme, jo. Jsme hotoví. Jo. S tímhletím kolmem. Tvoje silueta je naprosto nádherná. Jo. Holky budou vlhnout, jo? Tak, jak říká Smolo? Jak to říkáš, Smolo? Holky si ženy vlhnou, chlapi závidí. Ženy vlhnou, muži závidí. Je, tam už svítí Punťa. Nahoře. Prc. Za mostem v úzké ulici je krámek z dálky vonící. Meduňkou rdesný s kořicí. Ale hlavně, léta smrt z úcty k tradici. Kupuji celo. Krabici a přes ní i papír balící, cítím, že řekneš, ach jo, ty jsi má levandulová, úplně celá celička levandulová, nádherně levandulová.